Hezké dopoledne, je čtvrtek, 5:05. Ti, kteří nás poslouchají pravidelně, tak už asi tuší, co bude následovat. První dotek Zdeňka Folprechta, tak tě tu u nás znovu po týdnu vítám, Folpy. Dobré ráno, zase jsem došel. Zaznamenal jsem, že už máš strop. V čem? Doma, no teď nemyslím výkonnostní fotbalový strop nad hlavou. Výkonnostní doufám, že ne, ještě mám kam růst. Samozřejmě. Máš ještě fotbalové ambice? Fotbalové, ano, samozřejmě, aha. Jsem ještě mladý a takový nevybroušený diamant. Ale ano, děláme teďka u nás na baráku stropy a to si zaznamenal správně. Aha. A ty jsi takový ten šikula, který je schopný použít i ty své vlastní ruce, aby se to tam prostě nějak posunulo směrem kupředu. Jsem schopný použít vlastní ruce, ale šikula, to je podle mě silné slovo, protože hodně tam dělá jako táta ze stredou a já jsem taková ta hrubá síla, která vlastně dělá to, co mu oni řeknou, ale je fakt, že ty sádrokartonové stropy jsem dělal i já. Tak ať se ti daří, Zdeněk Folprecht býval docela šikovným fotbalistou, tak alespoň někde dokázal prokázat tu svoji šikovnost. Dnes to bude takový, nechci říkat ryze spartianský díl, ale budeme mluvit hlavně o Spartě, tak abychom to alespoň trochu vybalancovali. Já zmíním jméno Jindřicha Trpišovského. Vrátím se ještě k víkendu. Ten víkend byl pro něj nesmírně úspěšný, protože nejprve se Slaví uspěl na hřišti Slovácka a den poté skóroval. Ve čtvrté třídě, v pralese. My se bavíme se o fotbale furt, jo? Pořád se bavíme o fotbale. Nela Hozeves. Nela Hozeves B, dokonce. Já se přiznám, že nevím, kde to je, tahle je obec. Je to na Mělnicku. Aha, ano. Tak Jindřich Trpišovský přispěl k vítězství 15-0 ano. Poraženým týmem, tuším, Dolany. Říkal, že nastoupil někdy v průběhu zápasu, když už kluci měli rozhodnout to, že jim to nechtěl zkazit, protože vyhráli všechny zápasy a evidentně jim to šlape, když vyhráli 15-0. Ty jsi Jindřicha Trpišovského zažil, takže mě zajímá, jak ty jsi ho vnímal jako fotbalistu. Protože já ho znám jako toho pána, který stojí u střídačky a pokřikuje něco na své hráče, ale vlastně jsem ho nikdy neviděl kopnout do míče. Je fakt, že když jsem viděl teďka s ním rozhovor i na slavistických stránkách, kde se ho na to ptali a on říkal, no, že tam spíš šel a oni kolem něj běhali a on byl jenom na prostředku a jenom to tak rozdával, takový ty pasy. Tak jsem si ho vybral na tom tréninku a říkal jsem si, tyjo, rozdával pasy, no, nevím. Ne, ale pan Trpišovský, já jsem s ním jednou hrál, ještě když jsem byl v mládeži ve Spartě a on vlastně mě trénoval někdy v 16 letech, tak jsem s ním hrál jeden přátelský zápas, kde on mě vzal takhle na nějakou vesnici, hráli jsme spolu střed zálohy a myslím si, že to byl spíš takový jako brousek. Brousek, no. Jindřich Trpišovský. Brousek, který ale uměl dobře nahrát. Aha. Dobře. Tak se posuneme. Začíná první dotek Zdeňka Folprechta. První dotek Zdeňka Folprechta. A dnes jsme ve třech ve studiu, tak si představíme hosta, já začnu, jo? Ano. Je to chlapík, který se vlastně pravidelně účastní všech zápasů Sparty. Ani třeba Petr Vindal nemůže říct, že by měl takové vytížení. Protože ten dotyčný je, já teď asi úplně nemůžu říct, v podstatě dennodenně v základní sestavě, ale je vlastně pevnou součástí, pevným článkem té pomyslné spartianské sestavy. Ano, a dokonce tak pevným článkem, že i já, když jsem šel do Ačka před nějakými 13-14 lety, tak on už byl součástí. Jmenuje se Ondřej Kasík a je to tiskový mluvčí pražské Sparty. Tak vám, Ondřej, přejeme hezké dopoledne a děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Dobré dopoledne a já děkuju za pozvání. Ta otázka se samozřejmě nabízí. Vynechal jste vůbec někdy zápas Sparty za těch posledních x let? Já začínám 16. rok, myslím si, že dohromady jsem vynechal tak 8 zápasů, převážně kvůli covidu. To, co si pamatuju, je, že jsem vynechal 2 zápasy, když se mi narodil syn. Po narození dcery už jsem to dokázal docela dobře korigovat, už jsem byl zkušenější. A porodník na Sálev byl... Taková zajímavost je, že obě moje děti se narodily v den, kdy jsme hráli ligový utkání s Jabloncem. Aha. Když se narodil Matyáš, tak jsme hráli venku v Jablonci, to jsem nestihnul. A když se narodila Elinka, tak porodník... Skvělej lékař a můj známý mi na sále říkal, v kolik dneska hrajeme, a říkám v 6 a bylo kolem 2:30 a on říká, to buď v pohodě, to tam úplně v klidu stihneš být. A stihnul si teda? Stihnul jsem to a už jsem i v té, vlastně po narození Elinky už jsem jako nechyběl ani jedno utkání, musel jsem si projít takovou tou zkušeností narození prvního dítěte a u toho druhého už jsem to vyprecizoval. U toho prvního jsi to vychytal a u toho druhého už prostě v klidu. A pak jsem měl asi 5 pozitivních testů
testů na covid, přičemž mi nebylo vůbec nic, takže jsem byl nucený ty zápasy sledovat a třeba na Rangers tenkrát letěli kolegové, který podle mě ten covid jako půlka z nich měla, byli nemocní, ale měli negativní test. Ještě k těm dětem, Folpi, ty nemáš takovou zkušenost, protože se nepletu, tak dva z tvých tří synů se narodili během tvé aktivní hráčské kariéry. Ano, a musím říct, že jsem to měl taky jako dobře naplánovaný, že to vyšlo na prvního z Denio, to jsem hrál za Slovan Liberec a to vyšlo nějak v týdnu, řekl bych nějaký úterý nebo něco takového, takže možná jsem chyběl na tréninku, tenkrát nás trénoval David Holoubek a Filip, ten se narodil na Kypru a taky nám to vyšlo pěkně mezi zápasama, takže já samozřejmě jsem nikdy na zápase nechyběl kvůli narození dítěte, Ondro. Ondřej, jak se dnes máte takhle při čtvrtku, co jste snídali, já vždy rád tahám z těch hostů takové opravdu zásadní informace z jejich životů a chci se taky následně zeptat, jak jste se vyspal, protože předpokládám, že jste se docela pozdě vrátil domů. Dobře, tak chronologicky. Návrat domů někdy kolem půl druhý ráno z Opavy. Usnul jsem někdy kolem půl třetí, vstával jsem kolem šestý. Rád připravuju dětem snídani, takže se můžeme říct nejenom, co jsem dělal sobě k snídani, ale co jsem připravil i dětem. Byly kolem toho doma nějaký debaty, protože Elince zrovna se úplně to dnešní meníčko nelíbilo. Kuchařské okénko Ondřeje Kasíka. Ne, kuchařské si myslím, že to jsme nadsadili jako příliš. Posnídal jsem jogurt, chleba se šunkou a něco sladkého. Jste unavený, dlouhá cesta, jenom proč se na to ptám, Sparta včera vyřadila Opavu, už je ve finále domácího poháru, konečný výsledek 2-0 a vy jste u toho logicky nemohl chybět. My už jsme, protože jsem se stihnul před natáčením nebo před vysíláním zastavit na Letný, tak jsme si říkali, no, co je to MOL Cup za soutěž, tak pro nás je to taková ta soutěž, kdy celou sezonu hrajeme výhradně na venkovních stadionech a pak se zúčastníme toho finále a předáváme tam někomu pohár a zlatou medaili, tak věříme, že tentokrát to bude jinak. Jak vy jste jel vlastně, no, chtěl jsem říct domů, ale tam i zpět, vy jste na palubě týmového autobusu, nebo ne? Nejsem. Buď řídím a na ty zápasy jezdím, ale teďka nám vedení zajišťuje takový komfort, že jezdí dva autobusy a jeden jezdí den před zápasem, to je ten hráčský, tam jsou trenéři a nezbytní lidi ze stafu, maséři, fyzioterapeuti, ti, kteří prostě jsou potřeba na tom hotelu a my, to znamená prostě analytici, PR tým, já a další, jedeme v den toho utkání, takže to je jako skvělý, protože já mám ten komfort těch 10 hodin, který jsem 5 na cestě do Opavy a 5 na cestě z Opavy strávil v tom autobusu jako v klidu pracovat. Jinak to je hrozný psycho, když vlastně strávíte celý den na cestě takhle daleko, tak vlastně jako někdy kolem té jedné ráno zjistíte, že tam máte jako 40-50 nevyřešených mailů. A kdo tady ten komfort, který máte, který já třeba znám u těch evropských týmů, kdy to je přesně takhle, že přijíždí ten autobus s těma hráčem a pak přijíždí ten druhej s tím jako širším realizákem, když to řeknu. Tak kdo to zavedl na Spartě a kdy? Funguje to teď od zimy. Já jsem to nezavedl, protože na to nemám pravomoc, ale nějakou dobu jsem se na to ptal našeho vedení, jestli o něčem takovýmhle nepřemýšlíme. A kdybyste měl tu možnost a řekl, já chci jet dnes s ostatními kluky z hráči v autobuse, bylo by vám vyhověno? A nebo tam jde o to, aby ti hráči měli ten svůj klídeček, aby si tam mohli povídat třeba o nějakých klukovinách? Je pravda, že některé klukoviny, zvlášť když budu narážet na některé kauzy kolem nás, z poslední doby bych jako nerad slyšel úplně. Nebyl by v tom problém. Sledujeme zejména, jaký je ten program týmu a je pravidlo, že každý hráč musí mít dvě sedačky, obzvlášť na takovouhle delší cestu a obzvlášť, když hrajeme v 8 dnech 3 zápasy. Vy jste říkal to, že během té cesty můžete vyřešit spoustu věcí, máte čas na ty pracovní povinnosti. Mě by zajímalo, kdybych si teď vzal váš telefon, dělat to pochopitelně nebudu, ale kdybych se podíval do historie vašich telefonátů, kolik by tam bylo takových telefonátů? Protože vy musíte vlastně mít neustále telefon v ruce. Tak děkujeme, že jste ho teď tedy na několik minut odložil. Já ti do toho skočím, já Ondro tě musím teda pochválit, tak chci jako to, protože... Mluvíš za mě v podstatě. No jasně, aha, ty jsi chtěl říct, když se občas s Davidem bavíme a David prostě často volá tiskovým mluvčím různých ligových týmů, tak tě vždycky pochválí, že i když to nezvedneš, protože jsi zaneprázdněný, takže ano, vždycky tak do půl zavoláš zpátky, což není vůbec standardem. Jo, jo. Tak kolik toho tak vyřídíte za ten den?
To je asi hodně různý. Když, nebojím se říct, že když máme nějakou krizovku, což já říkám, že už 16. rokem na Spartě téměř v kuse krizově komunikuju, tak když je velká krizovka, tak to fakt jsou denně stovky telefonátů. Úplně běžný pracovní den, kdy jsem v kanceláři a spoustu těch věcí dokážu vyřešit svojí přítomností a mám s těma lidma osobní kontakt, což je mnohem lepší než ten mail, tak to bude klidně, já nevím, 20-30 telefonátů denně, možná někdy míň. My tu máme taky telefon a vy nám můžete zavolat, tedy vy posluchači na číslo 221 552 222, můžete se zeptat Ondřeje Kasíka anebo Zdeňka Folprechta, vlastně můžete otevřít v podstatě jakékoliv téma. Ano, i životní, jakékoliv, rádi poradíme. No tak budeme se rádi držet hlavně fotbalu, ale Zdeněk je schopný pomoci a poradit vlastně za všech situací. Ano, já se Ondry zeptám, vlastně vemu to tak jako po pořádku. Jak se kluk stane tiskovým mluvčím Sparty Praha, jednoho jako objektivně ze dvou největších týmů v České republice, protože ty jsi tam začal docela mladý. Jo, Folpe, víš, co mi říkal Ondřej, no. A já jsem ti to myslím taky dál posunul tuhle informaci. Hlavně se mě neptejte na to, jak jsem se dostal k téhle práci. Ale já vím, mě tohle zajímá. Aha. Dobře. Za dodržení dohody. Perfektní práce, Folpe. Tak to vemte to jenom tak stručně rychle. Ale mě tohle Ničák neřekl, jo, to mi neposlal dál. Ničák mi řekl jiný věci, na který se nemám ptát. Aha, tak dobře. Mě k tomu dovedly asi dvě věci, vzdělání a zájem o fotbal. Já jsem relativně brzo dostal příležitost tenkrát psát o fotbale. Mě bylo 16 let, když jsem v roce 2000 něco, ne, možná v roce 1999, napsal svůj první text, který byl tenkrát publikovaný v novinách, kdy jsem uklidnil brutální situaci po třetiligovém derby Admira Stříškov a napsal jsem do novin titulek Na Admiře už je klid, čili podle mě všechny ty emoce jako vyšuměly. A od té doby jsem přispíval do novin, tenkrát do deníku Sport o ČFL. Tenkrát ještě o ČFL vycházela jedna stránka týdně celá. A já jsem o ten fotbal měl zájem a byl jsem ochotnej chodit na třetí ligu, na divizi, to, co podle mě už jako vaše generace novinářů už skipne, tady jako liga minimálně, druhá liga maximálně, jenom jako tak na čmuchandu. Ale použil jste někdy ten výraz skipne, to znamená, že by si ty naše dvě generace mohly rozumět. Možná jo, já se snažím být pořád trošku naladěnej na tu kabinu, z nichž prostě třeba Adam Hložek už regulérně podle matematiky našeho věku mohl být můj syn, takže se snažím s nima držet jako krok, i když je to pro mě těžší a těžší. A no a ta druhá věc byla vzdělání. Já jsem vlastně po střední škole šel studovat nejdřív peďák a český jazyk, abych si vyprecizoval český jazyk. A na druhý pokus jsem se dostal na žurnalistiku, takže jsem absolvent mediálních studií. Jinými slovy, ve Spartě už jste hodně dlouho, byste si mohl tu Spartu nechat klidně už i někam vytetovat třeba? Já teďka o jednom tetování dost zásadně přemýšlím, ale to jako spartianský tetování to není, abych se přiznal. Víte co, to není jako ve vztahu s nějakou partnerkou, to prostě může skončit, ale já mám takový pocit, že u vás už je ta Sparta snad navždy, ne? Když se řekne Ondřej Kasík, já si prostě vybavím Spartu a vím, že už jste hodně, hodně, hodně dlouho na Spartě. A to musí chtít Sparta. To není tak jako úplně o mně. Jak dlouho mě tam Sparta bude chtít? Ale já si myslím, že my jsme takový jako skvělej meč, že ta práce má ráda mě a já mám rád tu práci a přeju si, aby to ještě dlouho vydrželo. O jakém tetování uvažujete? Je to název písně mý oblíbený kapely Pearl Jam, která má takový jako pro mě do zásadní životní přesah. Aha. Jak jsi říkal název písně, jak jsem si myslel, že to bude na srdci S, že to bude vaše hymna. Ne, ty jak jsi Ondro říkal, že samozřejmě záleží na Spartě, jak dlouho mě tam bude chtít, že to je dobrý meč, tak ty jsi to říkal, že jsi tam 16 let. Jak dlouho vlastně myslíš, že jako člověk může dělat práci tiskového mluvčího, jo? Než ho to možná začne samotného štvát, než bude mít ambice se někam posunout. Než ho začnou bolet kariérně, než ho začne bolet pusa z toho mluvení. Nebo ústa, no. Jo, tak jak dlouho vlastně myslíš, že se to dá jako vydržet? Nebo máš vlastně zjištěný, jestli někdy nějaký tiskovej někde dělal, nevím, 30 let? Tohle zjištěný nemám. Já jsem měl takový etapy, když jsem nastoupil na Spartu v tom roce 2009, tak jsem si říkal, pojď to rok zkusit a dokaž si, že na to máš, že to zvládneš.
ty budeš chápat to, co teď řeknu. Přišel jsem do kabiny, kde byli Jarda Blažek, Marek Kulič, Honza Holenda, Patrik Berger, Tomáš Řepka a tam další. Tam je zajímavé, my jsme vlastně přicházeli do Sparty jako v dost podobném období. Ondra přišel rok přede mnou, dá se říct, že já jsem přicházel nějaký 2010 a ty si přicházel 2009 do Ačka. No. Jo. Po tom roce jsem si říkal, to je takovej blázinec, že to nejde zvládnout díl než 5 let. Tak jsem 16. a jsem v další etapě vývoje, protože celý to prostředí se strašně rozrostlo a těch věcí, které tiskový oddělení, u nás je to komunikační oddělení, řeší, je víc a víc, takže teďka vstupujeme do nějaký další fáze, hajrujeme tiskovýho mluvčího, člověka, který bude mým blízkým spolupracovníkem, zároveň blízkým spolupracovníkem dalších kluků v tom týmu, protože já už na sobě nedokážu nést to břemeno 60 zápasů za sezónu a řešení veškerý další agendy kolem toho klubu. A proč jste tehdy nabyl dojmu, že se to nedá dělat déle než 5 let? Protože jsem to dělal tenkrát třeba 16 hodin denně, soboty, neděle. A víte, co by kde kdo mohl říct? A možná si naivně myslí, že to tak je, že tiskový mluvčí je ten, který po zápase přijde na tu tiskovou konferenci a řekne: a dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání Sparta versus Hradec Králové. Vítám tu také hlavního trenéra domácích Briana Priského, který nejprve zhodnotí utkání a poté odpoví na vaše otázky. Let's go, Brian. No, Davide, ty to máš tak krásně naučený. Myslím si, místečko tiskového se na tebe chystá. To totiž takhle nějak maloval dřív. Říkal jsem si, já bych chtěl být tím tiskovým mluvčím. Ale musí to být nesmírně zajímavá práce, protože pokud jsi fotbalovým fanouškem, tak si vlastně denodenně v kontaktu s týmem a v tomto případě asi s tím vaším oblíbeným týmem. Jo, i když, a já jsem těch složitých období zažil relativně dost, tak si vždycky říkáme s Martinkou, kolegyní mojí, která vlastně je tam taky celou dobu se mnou, Folpy, podle mě Martinu Pavlovou taky si bude pamatovat, tak si říkáme, občas je to jako těžká práce, ale je to mnohem lepší, než chodit do zaměstnání. Někdo nám zavolal, tak oslovíme jednoho z posluchačů, dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny, tady Jakub. My zdravíme vás, povídejte. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat pana Kasíka, jak se bylo o těch krizových situacích, tak jestli by mohl nějak popsat, jaký to třeba bylo, když se dozvěděl o té poslední eskapádě Honzy Kuchty v Olomouci, jak si povyrazili, tak jestli by mohl nějak popsat, jak to celý probíhalo, jakože to muselo být tokující během repre pauzy. Třeba popíše. Děkujeme. Jinak bych chtěl poděkovat, že jsem jako hrdý Spartan a díky panu Kasíkovi vlastně... O Spartě taky, víte. To mi to moc líbí. Tedy ne, že byste věděl o Spartě jen díky panu Kasíkovi, ale Ondřej prostě dělá všechno pro to, aby o Spartě bylo vědět. Tak. Moc vám děkuju. Děkujeme. No a já ještě dám... Já jsem to teďka ale myslel bez ironie za tu druhou část. Jo, a ta první je taky zajímavý, o tom si můžeme promluvit. Já jsem slyšel verzi, že ty jsi byl první, komu Honza Kuchta vlastně to řekl, že je průšvih. Je to tak? Jako nechci se zase pasovat na člověka, který to věděl dřív třeba než jeho rodina, ale využil jsem si tam takový hezký moment toho překvapení, kdy jsem opravdu jako byl minimálně první z nějakého našeho úzkého pracovního kolektivu ve Spartě, takže jsem to byl já, kdo volal Tomášovi Rosickýmu a Tomáš mi říká, je repre pauza, neděle dopoledne, proč mě voláš? A já jsem říkal, ty to ještě nevíš, že ne? Tak vývoj byl jednoznačný, jednoduchý a byl vlastně pro mě v té krizovce, kdy je reprepauza a jsem na horách a odpočívám a věnuju se dětem, tak to, že zavolal ten Honza a že zavolal včas. Takže já jsem nereagoval na něco, co bylo otištěné v médiích, nereagoval jsem příliš pozdě, celou tu komunikaci jsme měli odladěnou, pak já jsem si určil nějaký základní principy,
jakože jsme si stanovili, že určitě nechceme hodnotit vnitřní atmosféru v nároďáku, kort dva dny před takhle důležitým zápasem, že nechcem vůbec vlastně se jako přiživovat na tom klimatu, který v tom nároďáku byl, takže to byla jako první věc, kterou já jsem si říkal. Druhá věc byla ta, že jsem se vlastně poměrně brzo dozvěděl o tom, že Honza by se měl hlásit hned v pondělí na tréninku klubovým, když došlo v jeho určitým výpadku ve sportovní činnosti, tak aby jsme mu to nahradili, aby nestrádal chudák. A takže pak už to byly nějaký jasný prvky komunikace. Vždycky jako důležitý si stanovit nějaký cíl a potom mluvit konzistentně, ať už zavolá rozhlas, televize nebo jiná redakce. Tak ono celkově jako se s postupem času musel dobře naučit i takovou tu damage control. A tak co se jako ti vybaví, když prostě je nějaký, nevím, sobotní večer po zápase, a najednou prostě ty ležíš už a ve tři ráno prostě telefon. Tak je to takový to, jako že ti první... Tak ve tři ráno asi telefon nezvoní, ne? No tak dobrý, když se něco stane, anebo neděle ráno, dejme tomu. A je to takový, že ti jako cvakne, tyjo, nějaký průšvih. Ale zas jako nedělejme země nebo z nás roboty, já si dávám letový režim na noc. Takže tam se ti nedovolá nikdo ani přitom. Ne. A ani nemám takovej ten režim nerušit, že bych si tam vyznačil čtyři čísla, který mi můžou zavolat. Takže ne, když spím, tak spím. Neděle ráno to už je ta doba, kdy se to může stát. Já, když jsme jenom tady u toho, tak já tady mám ještě jednu věc, na kterou jsem se chtěl zeptat. Jo, tady k tomu jako damage control a pak od toho půjdem pryč. Když tenkrát byl u vás Kuba Jankto a vlastně vyšlo to video s tím, že on je homosexuál, bylo to video, které bylo absolutně jako sdílený, neuvěřitelně, byl to velký boom, tak jak moc vlastně, řeknu, to bylo připravovaný dopředu a jak moc to ovlivnilo to, že pan novinář Mádl to tak trochu propálil, i když nejmenoval, ale propálil na sociální síti X. Jak museli jste rychle reagovat, nebo to byla připravovaná věc? Připravovali jsme se na to. Hodně podobně, jako Honza Kuchta si uvědomil, že je potřeba zavolat na Spartu a řešit ten problém vlastně hned, jak vzniknul, tak stejně tak Kuba Jankto si uvědomoval, že je to věc, která je potřeba nejdřív dobře odkomunikovat do toho klubu a nechat si od toho klubu pomoct, jak bude vypadat ta komunikace směrem ven. Takže my jsme tam připravili scénář, kdy se to dozví tým, kdy se to dozví vedení klubu, kdy se to dozví zaměstnanci a ve chvíli, kdy ten Kuba poznal, že se pohybuje v bezpečném prostředí uvnitř, tak pak jsme s tím mohli jít ven, protože vlastně už s tím byla ztotožněná celá Sparta jako organizace uvnitř. Ten kluk věděl, že kabina tu informaci přijala a mohli jsme se soustředit na ty další kroky potom směrem ven a u toho jsme byli hodně. Já jsem to považoval v jistý době jako za svůj druhý úvazek, protože té práce bylo strašně moc, extrémně po tom zveřejnění, kdy volali jako ty největší světový média. Ale vždycky tu vaší komunikaci ovlivňuje hlavně to, co se stane interně před tím okamžikem zveřejnění. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport. Posloucháte první dotek Zdeňka Folprechta dnes i s tiskovým mluvčím pražské Sparty Ondřejem Kasíkem. Ondřej, my už jsme zmínili to, že vy dva jste se tedy potkali ve Spartě. Jak vzpomínáte na Zdeňka, jestli si ho tedy vůbec vybavíte, protože ta jeho stopa, ta není moc hluboko vymáčklá. Děkuji, Davide. Nebo vyšláplá takhle. Já mám asi dva momenty, který mám zarytý v paměti v souvislosti s Folpim. Jeden je, nevím, jestli si to Folpy vybaví, byl to zápas na Letný. Myslím si, že jsme hráli proti Příbrami a tenkrát jste nastoupili jako extrémně mladá sestava. A já jsem seděl lomeno stál na té novinářské lávce nahoře pod střechou, kde sleduju zápasy už ten 16. rok a přišlo mě to hrozně nespravedlivý vůči vám. Protože tenkrát fakt se ta sestava vyměnila takovým způsobem a byla poskládaná tak, že ta vaše šance, že v tom zápase uspějete, byla
nechci říct minimální, ale byla fakt velmi malá. Takže to je to jenom, abych jako ho pofoukal trošičku, že jestli si ten zápas vybavuje a říká si, tam jsem hrál šíleně úplně, tak mu pomáhám tu optiku trošičku změnit. Měl to složitý, stejně jako další mladí hráči, protože v záloze podle mě jste byli 4 mladěsové. Jo, my jsme tam byli vlastně Láďa Krejčí zleva, já s Lukášem Hejdou tenkrát veprostřed a jenom Libor Sionko tam byl s náma. Nad náma hrál Miloš Lačný, Bony, zezadu naměřoval Řepa s Erichem Brabcem a takhle jsme to tam válčili. No. A to jsme ještě skoro vlastně vyhráli, kdyby tam nebyla taková ta velká chyba, kdy se nedomluvil Erich Brabec s Jardou Blaškem. Já do toho zasáhnu, protože nám zazvonil telefon, jenom možná rychle doplním to, že on si Zdeněk dlouho přál, abyste právě za ním přišel po zápase nebo po tréninku, aby zaznělo něco ve smyslu. Zdendo, chtějí tě novináři, ale furt nic. Ha. Tak kdo nám zavolal? Dobrý den. Dobrý den, Zdeněk z Českého Brodu. Dobrý den, ahoj. Rychlá otázka na pana Kasíka. Kolik ovládá jazyků? A jestli potom, když potřebuje komunikovat někde v zahraničí s někým, tak jestli má někoho kruce, nebo jak to řeší? Zajímavá otázka, díky za ní. Myslím si, že velmi dobře ovládám dva, a to je čeština a angličtina. Snažil jsem se daleko po 30 navrátit k lekcím němčiny. Na tyrlich. A nebyl jsem se sebou vůbec spokojený. Tak naštěstí Spartou za poslední roky neprošlo zase tolik fotbalistů, kteří by byli schopni se domluvit německy. A něco rozumím francouzsky, ale dá se říct, že pokud pracuju s A-týmem, tak mluvím víc anglicky než česky už dneska. Tak k tomu se vrátíme, to určitě chceme probrat. Ještě tady vyřídíme jeden telefonát, hezké dopoledne. Hezké dopoledne, tady je Karel. Zdravím pana Kasíka a chtěl jsem se zeptat k avizovanému možnému přestupu Krejčího do Betisu Sevilla, jestli tam hrál nějakou roli, hrálo předchozí působení Jirky Rosického. Díky. To jsou oblíbené otázky na tiskové mluvčí. Já odpovím, je to hotový, jde tam. a můžu odpovědět za Ondřeje? Nebo si tak typu, co by mohlo zaznít? Ano. Klub v tuto chvíli nebude ten případný transfer nijak komentovat. A takhle suše podle mě jako nezním. Já si taky myslím, teda, že ne. Počkejte, já s ním aspoň suše. Doufám. No hodně. Teď to byla katastrofa. To bych řekl, tak to je strašný tiskový tohle. Tak já nejsem tiskovým mluvčím, ale možná budu uvažovat o změně povolání. Tak dá se k tomu něco říct? Dá, moje první reakce směrem k některým kolegům v těchto situacích je, prosím vás, hlavně nikdo nekomunikujte, jako byste byli tady sportovní ředitel. Takže já teďka, Roso, promiň, tady budu za toho sportovního ředitele. Jirka Rosický jako šéf scoutingu a jako člověk, který je hodně blízko u transferu, má obecně na každém velkém přestupu svůj podíl. A je u toho velmi blízko. Co se týká té konkrétní destinace, tak myslím si, že jako Španělsko je země, kam Láďa Krejčí rád jezdí nejenom na dovolenou. Mm-hmm. Půl hodinka za námi. To bylo teda líp řečeno, než to, co si řekl ty předtím. No, výrazně, já to uznávám. Chceme toho probrat ještě hodně, musíme trochu zrychlit. Já si říkám, jestli vy někdy zažíváte situace, kdy chcete něco nějak formulovat, ale musíte hodně vážit slova a možná to něco sformulovat úplně jinak, než vy byste třeba sám chtěl, protože přece jenom vy reprezentujete ten klub. Tak jak často se liší to, jak bys to řekl kamarádovi prostě, jak bys to řekl kamarádovi v hospodě nebo při pokecu a jak se liší to, že s tím prostě jdeš na ven? Teď to pro změnu ty sformuloval výrazně lépe. Děkuji. Já si myslím, že určitě v tom veřejném projevu ubyde vulgarismu, těch by tam bylo dost asi v té hospodě, když sedíme s kamarádama u piva a my jsme schopní takhle debatovat u piva velmi dlouho. Takže v tom mediálním prostoru to dneska je potřeba vmáčknout do 5-10 sekund v případě rozhlasu televize, do nějakých 30 sekund maximálně, pokud mluvíte s novinářem spíšící nebo jako s spíšícím novinářem, aby byl schopný ten message předat tak, jak přesně, jak vy chcete. Já mám dneska fakt obrovský komfort od Sparty a od vedení Sparty, že dostávám volný pole působnosti, jak budeme ty věci formulovat. Strašně si užívám životní roli člověka, který má svobodu v tom, jak bude Sparta komunikovat. To znamená, já si
pozbírám fakta, je důležitý, abych si zvolil správného partnera pro určitý typ komunikace, když jde o fanoušky, bezpečnost, sportovní úsek, klubový statementy na úrovni, řekněme, politických nebo institucionálních věcí, a pak ten komfort sformulovat to viz statement třeba po našem domácím zápase z Rangers před 2,5 rokama. To formulování potom už je na mě. Musí tiskový mluvčí dobře vypadat? Myslím si, že to není potřeba. Ne? Myslím si, že ne. Vždyť je to někdo, kdo reprezentuje ten klub? Myslím si, že hlas třeba je důležitější věc než vizáž. Co ty na to, Folpe? To já nevím, no já bych řekl, že jsem v tom jako s tebou zajedno, že by měl... Já jsem se k tomu nějak nevyjádřil. No dobře, ale cítil jsem to z toho trošku. Ano, já taky. Že by trošku jako měl reprezentovat ten klub, ano, tím, jak vypadá. Ty se tak myslíš, Davide, trošku. No, ano. No, ale možná myslíme všichni tu stejnou věc, ale já v tom nespatřuju jako potřebu dobře vypadat jako ten člověk, ale být třeba upravený, být dobře oblečený. A potom to výrazivo, barva hlasu, způsob komunikace, nonverbální komunikace, jaký soft skills, hard skills jsou pro mě důležitější, než to, jak ten člověk vypadá sám o sobě. Soft skills, hard skills, tím se dostáváme i do toho, že spartianská kabina... Jo, můžeme navázat na to, co zmínil je pan posluchač. Je teďka prostě jako úřední jazyk je angličtina? Ano, úřední jazyk je angličtina. A já samozřejmě si dokážu představit, nebo tak, jak vidím i vaše jako skvělý videa, jak dáváte po těch zápasech, a tak, jak se to jmenuje? Jenom? Buď v týmu. Buď v týmu, ano, buď v týmu. Tak to na mě působí skvěle, ale dokážu si představit, že prostě někdo tou angličtinou tolik jako neovládá. Jo? Tak jak to řešíte prostě tyhle ty případy, jestli tam nějaký jsou? Tak za prvý ty víš, že football language je velmi jednoduchý a fotbalový jazyk se naučíš v každý řeči na světě, řekl bych, za měsíc, za dva. Ano. To je slovní zásoba, která čítá dohromady 200-300 slov. Takže v tom plus video, jako sledování videa, plus taktický nákresy a podobně, což ti hodně pomůže. V případě, že někdo nemá angličtinu na takový úrovni, jako si představujeme, tak má učitelku češtiny a z toho svého jazyka, to je teď třeba Angelo Preciado, který má lektorku, která mluví fantasticky španělsky, a já jsem ji třeba využíval, když jsme se připravovali na disciplinární komisi po derby, kdy dostal Angelo ten 3-zápasový trest. Takže tam máme třeba prostředníka, ale dlouho si nepamatuju, že bych kromě téhle věci s někým cítil jazykovou bariéru. Tam spíš je to jako od těch trenérů, ten trenérský tým, tak já chápu, že ty víš, když řekneš, hele, hraješ tady pravý křídlo, ty víš, že hraješ pravý křídlo a koho máš zavírat, jak máš napadat a tak dále. Ale samozřejmě ta komunikace s tím realizákem, který je vlastně dánský, tak chápu, že někdo... ten hráč k ním má prostě blíž, když umí dobře anglicky, ten český hráč, teď se budu bavit, jo, než český hráč, který prostě třeba tak dobře anglicky neumí, jo, a může to být i pro něj složitý. Tohle má dva momenty. Za prvý, kdybychom měli trenéra Scotta, tak si nedovedu představit, že bych já překládal po zápasový tiskový konference. My tam totiž jednoho máme. A já mu vždycky říkám speak English. Já vždycky mu říkám třikrát, jestli to nemůže zopakovat, to, co mi právě řekl. A skandinávská angličtina je taková, ta hladí a je strašně příjemná a má hodně podobnou slovní zásobu jako naše angličtina. A to je jedna věc. A druhá věc, a tu využívá Brian a členové realizačního týmu, který máme z Dánska. Když vytvoříš skvělý prostředí, nějakou inspirativní atmosféru, příjemnou, ve který a prostor, ve kterým je lidem dobře, tak si rozuměj i beze slov. Takže když si vytvoříš tohle podhoubí pro tu angličtinu potom tvojí, tak to prostě bude fungovat. Já musím říct, že s tím skotským, já když jsem přišel na Pafos na Kypr tenkrát, tak jsme měli skotský realizák celý. A měli jsme třítýdenní soustředění v Rize, v Lotyšsku, a přišel jsem asi třetí den na snídaní. A to se považuji jako za dobrýho angličtináře. A přišel jsem asi třetí den na snídaní a byl tam právě ten asistent jeden, já nevím, jak se jmenoval, Josh nebo to. A ten mi hned u té nějaký první lorny s tou prostě slaninou říká: "Hey, Folly, how are you?" A já se na něj koukám, říkám,
OK. A pak jsem se vždycky jenom koukal, abych ho nepotkal nikde o samotě, protože fakt jako jsem prostě mu nerozuměl, protože ten skotský akcent, nebo tak to bylo úplně jako dialekt. Mimo dialekt, ano. Hele, já na něj zkouším takovou tu, na toho Kirka, takovou tu rafinovanou lest, ať mluví pomalu, to je tak. Ta česká představa, že když přijedeš do Chorvatska na dovolenou a budeš mluvit česky pomalu, tak oni ti budou rozumět. Takže neříkáš dejte mi pivo, a říkáš pivo a oni rozumějí. Alespoň v mysli některých našich spoluobčanů. Tak já mu vždycky říkám speak slowly a on to zopakuje pomalu a já stejně absolutně netuším, co říká, takže se pak, já mu říkám use the right pronunciation a teď on, ta right pronunciation, ta výslovnost je pro něj správně ta, jak on to říká. Už jsme se dostali i do fáze, kdy mi to slovo musel napsat a pak jsme se teprve pochopili. Jedna rychlá otázka posluchače Radiožurnálu Sport, hezký den. Zdravím vás všechny, hlavně pana Kasíka, tady posluchač Marek, mám jednoduchou otázku, jestli lze vypíchnout jeden nejtěžší, nejkrizovější moment během trvání své funkce ve Spartě, nemyslím tím sportovní stránku, kdy se Spartě třeba některý sezóně nedařilo, jestli nejkrizovější moment, který kdy musel řešit jako tiskový mluvčí. Děkuji. Ondřej Kasík se vyjádří. Když umřel Pepa Šural, který už nebyl s náma ve Spartě, ale byl nám pořád dost blízko a my jsme vlastně 3-4 týdny po tom, co se to stalo, za ním s rodinou měli letět na dovolenou. Po konci sezony. Takže to byl a obecně, když vám umře někdo blízký, a já jsem to zažil několikrát, bohužel za tu dobu, byli to Pavel Srníček, byl to Lukáš Přibyl, a naposledy a třeba zemřel Kuba Ruml, kterýho ty budeš dobře znát. A to byla krásná, dobrá duše Sparty, léta letoucí, brácha, mimo jiné brácha známýho politika Rumla. To jsou kritický momenty. Tak pojďme zase trochu veselej. Jaký je Ondřej Brian Priske? A vlastně mi jde o váš osobní vztah. My Briana Priskeho známe z médií. Ale jaký je v šatně před tréninkem? Já odpovím asi zmíněním jedné konkrétní situace. Jsem měl na Strahově velmi důležitou schůzku, ale zároveň jsem byl na tom Strahově s mojí 5letou Elinkou, která nebyla úplně kompatibilní s tím, že jsem měl důležitou schůzku a dožadovala se pozornosti a chtěla jít do gymu a prostě chtěla tátu. A teď já v tu chvíli jsem se nedokázal rozkrájet a v tu chvíli Brian zaťukal na dveře té kanceláře prosklený, kde jsem měl tu schůzku. Vzal si Elinku a hodinu s ní hrál PlayStation, házel s ní šipky, šel s ní do gymu, pouštili si písničky a po té hodině ta holčička přišla úplně vyčilovaná. Takže takovejhle je Brian člověk. Ale jako na mě to ten obraz taky jakhle dělá. Jsem jako zvenku, že jo, tady my jsme jako fanoušci fotbalu, když to řeknu, a vlastně všichni napříč, s kým se budeš bavit, tak ti vlastně jako řeknou, že z něj mají tenhle ten dojem, jo. Tak, no ale na střídačce je to pořádné zvíře, s prominutí. Já bych to jako rozlišil, jo, protože a on o tom mluvil v nějakém rozhovoru, ale tam jsou prostě emoce a je tam všechno možný a je fakt, že na začátku, že se hodně kritizovala třeba slavistická lavička, její chování a tak a v poslední době slýchávám už i prostě kritiku na tu Spartu, co si myslím, že je jako oprávněný, ale prostě vidíme pana Priskeho často, to jeho gesto, ty ruce, jak zvedne, že jo, k nebi a vlastně si jako stěžuje. Bavíte se někdy i o tomhle, jako jak je dobrý se chovat, nebo nebyl třeba překvapený z toho, jak se tady chovají lavičky? Musel si definitivně zvyknout na to prostředí, musel se adaptovat, mluvili jsme o tom spolu hodně. Někdy jsou zatím věci, které ten divák nemůže vidět. A to je situace, kdy už před zápasem vám někdo začne říkat vaše střídačka dneska to vidím tak na 3 žlutý. A je hodina do výkopu. A ty si říkáte, aha. To jsou situace, které, a ty si to dovedeš představit, tě startujou. Máš hodinu do výkopu a seš nastartovaný. Druhá věc je ta, že myslím, že drtivá většina z nás má úplně jinou polohu při té práci, extrémně při tom zápase, než jaký seš už hodinu po tom utkání někde v soukromí, nebo než tak, jak tě prostě znají lidi. Znovu se hlásí někdo čtvrtý do party, dobrý den.
Zdravím Jirka, Karpišek, Svitavý, ahoj kluci. Zdravím pana Kasíka, zdravím i Šimka s Grossmanem českého sportovního éteru. Na pana Kasíka mám dotaz. Pane Kasíku, jak moc je nevraživost nebo rivalita se Slávkou hraná a jak moc je opravdová? Proč? Protože ty kluci se pak potkávají v repre a celý národ my jim fandíme, oni dají gól, oni se objímají, pak hrají spolu zápas ligový, držejí se pod krkem, nejen hráči, samozřejmě i realizační týmy. Jak moc vy to musíte ředit, nebo jak moc tomu máme, nebo nemáme věřit? Děkuju. Děkujeme. Síla bezprostředních emocí. V tom derby nemyslíte na to, že s tím stejným klukem jste se dva týdny předtím objímal po střelení gólu národního mužstva. Ta síla a ta energie stadionu při derby je jako omračující za mě. Takže hranýho za tom není, na tom není vůbec nic. Není to tak, že kdybychom věděli, že Spartan a Slávista k sobě mají mimo hřiště blízko, že bychom jim říkali, a teď se týden neuvidíte a teď a napiš mu nějakou výhružnou zprávu. Řekni nám, kde má nějakou bolavou patu. Prostě my na to téma uděláme nějakou veřejnou komunikaci. Vůbec ne. Ale na druhou stranu ani nebudeme říkat, hele, měj ho trochu víc rád. Vždyť ono už to vypadá, tak teď to dehonestuje celý ten produkt, to je moje oblíbené slovo, ten produkt. Láďo, měj toho Honzu trošku víc rád. Nevím, jak tě napadl třeba tenhle nevím, ten případ. Nevím, konkrétně. Nevím. A s Michalem nevím. Bíčkem jste se nikdy pod krkem, nebo Michala Bíčka jste nikdy pod krkem nedržel? Ne. Jenom ne, kdyby ne, to nikdo neviděl, tiskový mluvčí pražské Slávie. Ne. A dokážeme kolem toho derby si vyměnit nějaký názory, ale myslím si, že s Michalem jsme nikdy nepřekročili žádnou hranici, kde by to bylo už hodně negativní. No, ono asi taky, kdybyste se prali, tak ono to je dost jiná váhová kategorie, že jo? Asi bys neměl teda moc šanci, nechci samozřejmě, nevím, jestli máš nějaký tajný triky, ale asi by to nedopadlo. No, já bych se jako do tohohle taktického rozboru nerad pouštěl, myslím si, že bych věděl, jak ho otevřít. A pozor, ale to má Ondřej Kasík blízko k judu. Ano. Já mám bojový sporty moc rád, no, tím bych to ukončil, ale... Myslím si, že taková situace je tak hypotetická, že ona fakt jako nemůže nastat. Ale já ještě zůstanu těch bojových sportů. Zápas Sparta Galatasaray, já jsem ten zápas viděl v televizi a měl jsem pocit, že nebylo daleko k tomu, aby se vám trochu splašila kladiva. Nebylo daleko k tomu, aby udělal jednoho krpálka tam na někoho po zápase. Vy jste tam byl v té mele. Já jsem tam byl. Jak se to stane, že tiskový mluvčí najednou je na hřišti a snaží se odtáhnout nějakého brouska, který má na sobě dres Galatasaraje? Situace, že tiskový mluvčí je na hřišti, může nastat jenom po závěrečném hvizdu, protože co se týká mýho fotbalového umění, tak já tam nemám co dělat na tom hřišti. Ani na úrovni nějakého krajského přeboru. Takže kdybych přišel ke Kasíkům, zaklepal na dveře a řekl, nešel by si dneska Ondra zakopat? Ne, nešel. Ne. Ta pobídka by musela znít právě jako směrem k trošku jinému typu sportu. Aha, tam bych šel moc rád, ale fotbal by to určitě nebyl. My se pohybujeme v tomhle prostoru mezi těma střídačkama, protože tam domlouváte 5-10 minut před koncem utkání, rozhovory a vlastně celý ten mediální scénář. A já jsem tam šel v roli mírovýho vyjednavače do... Málo kdo mi to věří, ale nikdy se nevzdám tohodle výkladu. A teď najednou kolem mě prolít, mám pocit, že to byl analytik Galatasaraje a proletěl jako puškou, což jako pušky, k takové jako přední kop, směrem na člena našeho realizačního týmu. A říkám, to ne asi. A za mýma zádama tam nějaký druhý dobrák vlítnul do Matěje Rineše. A to jsem už sám sobě si říkal a hlavně klid a spíš jsem jako velmi intenzivně a nahlas křičel na lidi z Galatasaraje jako calm down a doprovodil jsem to ještě nějakým ostřejším výrazivem. Folpe, rychlý kvíz? Rychlý kvíz, můžeme dát do dvou bodů. Vy jste někdy už slyšel první dotek, že ano? Takže pravidla znáte, tak jenom na dva vítězné? Na dva vítězné. Dobře, tak jdeme na to. V dubnu roku 1992 Sparta v Lize mistrů porazila Barcelonu 1-0. A já se ptám, kdo tehdy ten zápas rozhodl? Horst Siegel. Přesně tak. To bude rychlovka. No, bude to takhle, to je lepší. Tak já prodám tady ty otázky, které jsem si připravil. Tak teď budu citovat jednoho Sparťana a vy byste měli na základě těch slov poznat, kdo to řekl. Doufám, že jsme dneska pomohli k titulu Liberci. Moc jim to přeju, jen ať se ukáže, že slávisti jsou věčně druzí, nebo dokonce až třetí, snad před nimi budou i Teplice. Tyjo.
Tak napovím, tak rok 2006, tak je tam ta zmínka o Liberci. Jasně, no tak já jsem říkal, buď to je 6, anebo to je ten, pak byl ten druhý titul, že? A ten dotyčný je dnes Sparťanem. Sivy. Ano, přesně tak, Sivy. Tomáš Sivok 8. dubna se takhle vyjádřil. Budeme pokračovat ještě chviličku aspoň. Ještě minutu, chvíli chceš, aby mě on zadrtil. Tak jo. Poznejte fotbalistů podle jeho angažmá. Jak šel čas? Sparta, Jablonec, Trabzonspor, Bešiktaš, znovu Sparta, Teplice, Altach, Austria Vídeň, teď jsem vám, myslím, hodně pomohl. Tomáš Jablonec. No tak to je remíza, to ne? Asi. Stejně. To byla taková plichtička tohle. Speciální otázka jenom pro Ondřeje a ty folpy neodpovídej. Ano. Víte, kolik minut stačilo Zdeňkovi k tomu, aby se Spartou oslavil mistrovský titul? My už jsme to tu dnes trochu naťukli. A já vám dám nějakou toleranci. Ještě sám nevím jakou. 150 minut. Ne, to vám neuznám. To dost přeceňujete. Takovou toleranci nedostane. Kolik jich bylo, Zdeňku? 83, tuším. Byl to jenom ten jeden zápas tou Příbramy. Dobře, tak poslední otázka. Zkuste vyjmenovat, co nejvíc trenérů Sparty, a střídejte se, a kdo bude mlčet déle než 5 sekund, tak prohrál. Vůbec v historii? Ano, v České lize vlastně pro mě to bude jednodušší, no. Protože jsem si na webu Sparta.cz otevřel ten seznam trenérů. Pojďme ale folpy teda od teď a pojďme dozadu historii. Dobře, to je dobrý nápad. Můžeš začít Brianem Priskem. No jasně, že začnu, ale já skončím za folpy. Brian Priske. Michal Horňák. No vidíš, já bych se ani nespomněl na Horňáka, že jo. No počkej, tak já asi nepůjdu úplně chronologicky, jo. Takže mimochodem, ale pan Horňák tady ani není uvedený, no. Asi s ohledem na to, že to bylo vlastně takové dočasné řešení. Pokračujeme. Aha, tak to. Folpy. A tak uznáme to, Ondro. Díky, jsi velmi laskav. Folpy. Pavel Vrba. Ano. A předtím podle mě Michal Horňák, ale to už jsem říkal, Václav Kotal. Přesně tak. Tak teď já asi skončíme. Nebude to po pořadě, ale půjdu teda jménama. Ne, to by bylo nadlouho. No tak ne. Tak nevím. No tak řekni. No tak já bych řekl, kdo tam byl. Já zkusím pana Radu, no. Ale... Takže si prohrál. A před ním Václav Jílek. Jílek. Je to já tak? Já jsem ho měl na jazyku. Václav Kotal jako trenér Bčka střídal Václava Jílka. Já vás nebudu zkoušet, ale jak daleko do té historie byste byl schopný takhle jít? No bez pochyby bych musel do toho roku 2009, kdy jsem nastoupil, a věřím, že bych to dal do toho roku 93, do začátku samostatné české ligy. Hezky. Ondro, byla někdy chvíle během těch 16 let, kdy jsi měl myšlenku, tyjo, já se na to vykašlu, na tuhle práci. Jako ani na sekundu. Fakt? A jste Sparťan v tom smyslu, jestli máte Spartu v krvi od malička? Já mám schovaný doma lístek vstupenku z nějakého roku 91-92, kdy jsme s tátou přišli poprvé na Letnou. Mm-hmm. Jste schopný a ochotný mluvit případně o novém stadionu Sparty? Samozřejmě. Potřebuje Sparta nový stadion? Jednoznačně. Tak to nějak rozveďte. My jsme v situaci, ve které jsme si vlastně latentně přáli být, a teď je velmi složitá, a to je kapacita Letný, 18 000 diváků, infrastruktura stadionu, který byl vystavený v polovině 90. let. Příští sezóně prodáme 10 000 permanentek, máme čekací listinu dalších 10 000 fanoušků. Česká republika na rozdíl od Polska, Maďarska, Ukrajiny, od všech nemá stadion, který kapacitně přesahuje 20 000. Nemáme tady mimo jiné, když trošku přesáhneme ten sport, nemáme tady koncertní prostor, do kterého bychom přivedli třeba U2. Ale pozor, po koncertech se špatně hraje fotbal. No zvlášť, když jsou 3 dny v kuse, ne? Ztrácí. se v mojí paměti, ano, taky to pro mě jako obyčejného člověka je vlastně nepochopitelný, proč už se Národní stadion nestaví v situaci, kdy přijde člověk a říká, já českýmu fotbalu a České republice postavím takovejhle supermoderní stadion s kapacitou 35 000 diváků a zaplatím to.
Ve chvíli, kdy víme, jak vypadá sportovní infrastruktura, já třeba rád hraju hokej, víme, jak jsme šťastní za každý novej otevřený zimák, jak moc nám to pomůže. Víme, já jsem jako teenager jezdil poměrně hodně na skateu, nebylo kde, jsem do dneška nadšenej, když přijedu do Vrchlabí a hned vedle fotbalového stadionu a tam chodíme na běžky. Občas na ten okruh, když tam vidím skatepark. A ta sportovní infrastruktura se musí rozrůstat a chápu, že je někdy a velmi... A už slyším ty kritiky fotbalové, nebo kritiky fotbalu. To zase bude stát peněz, Sparta, nový stadion. Bude soukromýho investora, ale. Jo, takže chápu nějakou tu municipalitu, kdy si říká, dáme víc peněz do zdravotnictví, nebo dáme víc peněz do infrastruktury, anebo dáme víc peněz do sportu. To je legitimní debata, ale za mě to není legitimní debata, kdy někdo přichází a říká, tady to je a jsem připravený na tom projektu začít dělat zítra. Kde byste vlastně doma, v uvozovkách doma, na Letné nebo na Strahově? No já přemýšlím, že bych si založil, nebo ne založil. To byste vlastně možná doma v té kanceláři doslova. že bych si stáhnul nějakou aplikaci na spolujízdu, protože Letná a Strahov si myslím, že to by se mně vyplatilo. No. No protože ale A tým Letnou navštěvuje opravdu jen jednou za dva týdny. Přesně tak, jenom na zápas. Vy výrazně častěji. Ve své podstatě jsem každý den na Letný i na Strahov. Aha, já jsem teď čekal úplně vážně, že mi řeknete, no prakticky jen Strahov. No a jaký vlastně věci řešíš na Letný, když ten tým tam není? Tam jsou jako ty kanceláře, které tam jsou nahoře, že jo, tak ty tam furt jsou, takže vlastně část jako, nebo spíš ty kanceláře spartianský jsou na Letný a ten Strahov je pro ten sport. Ano, na Letnou jedu dělat administrativu, máme tam důležitý porady, protože tam sedí všechny ty úseky, takže když chystáme zápas, tak tam je předzápasová porada, na který je marketing, bezpečnostní úsek, sportovní oddělení a tak. A na Strahov se jezdím bavit fotbalem. Za Ačkem a zároveň tam trénuje můj kluk 9letej. Jasně. máš ambici vlastně řeknu, hierarchii toho klubu, jako je Sparta, se třeba posouvat někdy v budoucnu na jinou pozici, než je tiskový mluvčí? Viděli jsme to třeba u Kuby, Otavy a tak dále. Já to v hlavě nemám, takže může se to stát někdy v budoucnu. Ve své podstatě mě zajímá jakákoliv pozice ve Spartě, kde bych sám věděl, že tomu klubu neubližu, jako například, kdybych se měl starat o údržbu stadionu. Já si myslím, že jsem na tom, co se týká těch rukou, hodně podobně jako ty, tak to bych Spartě nikdy neudělal. A máme tam moc šikovný kluky, já je obdivuju, když je vidím líst na střeše a opravovat ty světlomety ohromný, tak pro mě to jsou jako hrdinové. Ale vyloučit se to nedá. Folpy mi cestou jsem do rozhlasu namlouval hlasovou zprávu. Měl docela dobrý nápad. Říkal, pojďme si udělat takovou anketu. Ano, taková rychlá anketa. Rychlovka. Pro Ondru. Co se týká kádru, aktuálního kádru Sparty. Kdo by podle tebe byl nejlepším trenérem v budoucnu? Filip Panák. Kdo by byl podle tebe nejlepším stand-up komikem? Mně se vybavuje Julda vždycky při těchto příležitostech, který ho už v kabině nemá. Tam je strašně těsná ta hranice mezi, to je taková ta trapno komedie, že u toho Juldy, mezi tím trapnem a tím humorem, že jo. Julda byl vždycky skvělý, co se týká forku. Aktuálně, myslím si, že Kuchtíč by to dobře zvládnul. Vážně? Já neměl Jana Kuchtu za nějakého vtipálka. Tak co tam ještě dáme za kategorie? Kdo by byl nejlepším tiskovým mluvčím? No Jan Kuchta asi ne. Ne, já bych Honzu ušetřil těhle úkolů. Mně napadá spíš, kdo ne. A kdo ne? Tak kdo ne? No určitě ne Zelí. Zelí a jeho distribuce slov směrem k mý osobě tak 4 týdně a vždycky zasáhnou terč. A v jeho případě celkově ta kadence slov není bůh ví jaká? Ne, to přeháním. Ale myslím si, že to je zrovna pozice, kterou by nikdy nechtěl dělat, ve který by nikdy nechtěl bejt. Tak pojďme ještě otevřít úplně na závěr tohle téma. Snažíte se vy, Ondro, nějak posouvat hráče v té jejich schopnosti mluvit k médiím?
určitě zároveň ale se v nich nesnažím probouzet něco, co vidím, že v nich není, nebo o to sami nemají zájem. Jsou kluci, kteří se i v téhle oblasti rádi zdokonalujou, jsou kluci, kteří sami přijdou a ptají se o radu, nebo je třeba zajímá, když řešíme nějakou krizovou komunikaci, co zatím vlastně je, jaký všechny kroky jsme museli udělat k tomu, že veřejně komunikujeme. Ale jsou kluci, kteří se médií spíš straní nebo spíš se snaží držet dál nebo v tom nevidí tu svoji hlavní úlohu nebo tu úlohu, že by měli komunikačně jako pomoc tomu týmu. Takže není to na sílu. To je škoda, proto... že Ondřej Kasík zrovna nebyl v práci, když za ním šel s nějakou tou žádostí o radu Adam Hložek. Myslím, že to je špatný, jo, Davide? Ne, já to samozřejmě zcela záměrně trochu přeháním. Vynikající sportovec, snad ho uvidíme třeba i na nějakých opravdu mimořádně prestižních fotbalových adresách, ale kdybych si mohl vybrat, koho pozvu, třeba i z bývalých Spartanů sem do studia, Adama Hloška, asi ne, kdybych vycházel jen z toho, jakým je ten dotyčný respondent. Každý prostě nemůže být mluvný a vtipný a nemůže být jako zábavný a ta pusa mu jet, že jo. Já se jako často vybavuju, je možnost vlastně, že ty řekneš, hele, pojď na rozhovor, nevím, Pepiku, a on ti řekne, ne, prostě nejdu. No to se nemůže už stát. Už to se dneska vlastně nemůže stát. To říká Ondřej Kasík v prvním doteku Zdeňka Folprechta. Jenom stručně, když za vámi přijde novinář a chce s někým rozhovor, jde to všechno přes vás. Přes koho to šlo dnes? Musel jste na Spartě říct, že se tady zúčastníte tohoto povídání? Já jsem si to ráno odsouhlasil u té snídaně. Tak jsme rádi, že jste se k nám dorazil. Jsme rádi, že přišla kladná reakce. Tak jo, děkujeme. Naslyšenou. Díky.